Zažijte disco příběh v Pardubicích. Dvouhodinový koncert Michala Davida s kapelou. Afterparty s Pavlem Cejnarem pro všechny až do 4 do rána. Dvouhodinový koncert Michala Davida s kapelou 6. května Ideon Pardubice. Vstupenky od 220 korun již na www.ticketportal.cz. Koncert Michala Davida 6. května Ideon Pardubice. Dálniční oddělení Pravy. Na starosti má především úsek dálnice D11 od Hradce Králové po Kolín. Usedáme do jednoho z celkem 16 speciálních vozidel, která mají policisté v České republice k dispozici. Je sobota večer, provoz na dálnici D11 nebude tak velký. Sami jsme plni očekávání. Uběhnou pouhé minuty. I když jedeme více než stovkou, míjí nás velkou rychlostí první dálniční pirát. Tak já bych byl spokojený. 194. Kolik teď jedem? 189, trošku ubral, no. Po rozsvícení světelného zařízení se pirát ještě snaží odbočit z dálnice. Policisté ho ale nekompromisně stíhají. Nakonec se zastavuje. Už ví, že mu nic jiného nezbývá. Ví, že by měl ještě větší problémy. Během chvíle mají policisté prvního viníka. Jel více než 190 km rychlostí. Policisté dávají řidiči i dýchnout. Rázem zjišťují, proč se chtěl vyhnout kontrole. Nebylo to jen kvůli vysoké rychlosti. Pan řidič nadýchal 0,55 promil alkoholu. Na řidiči, můžeme se zeptat, jste před jízdou pil? Ano. Co jste měl? 2 piva. Víte, kolik jste jel? Vím. Jezdíte tak běžně? Ne. Jste někam spěchal? Ano. Můžete to konkretizovat kam? Nechám si to pro sebe. Mimo kameru nás pak řidič žádá, abychom jeho prohřešky nevysílali. Opustila ho prý přítelkyně, teď asi přijde o práci, protože řídil podnapilý v obrovské rychlosti služební auto. Policisté mu na místě zadržují řidičský průkaz. Bohužel tahle noc patřila stíhání silničních pirátů. Byl to další krok, jak slušné řidiče ochránit a těm druhým znovu připomenout, že dálnice není závodní dráha. Jakoby těch pirátů silnic, kteří jezdí příliš rychle, nebo i s alkoholem v krvi, nebo těch, kteří dokonce dělají na schvály ostatním řidičům, jako by jich snad nebylo málo. 40-letý řidič se dopustil přestupku, za který bude s největší pravděpodobností potrestán zákazem řízení na 6 až 12 měsíců a blokovou pokutou ve výši 10 až 20 tisíc korun. Zároveň jsme zjistili, že tento řidič v minulosti už měl 3x zjištěn zákaz řízení motorových vozidel, naposledy v roce 2011, 9. ledna, a tato věc je dále v šetření. Pro policisty z naší hlídky je to nakonec ojedinělý případ alkoholu za volantem na dálnici. Je to úspěch? Řidiči, kteří by řídili vozidlo po požití alkoholických nápojů, myslím si, že se spíše té dálnici vyhýbají a snaží se jezdit po silničích nižších tříd. Ještě jednou se podívejte na jízdu hazardéra. Ve svém stavu mohl klidně někoho z dálnice smést. Chvíle mi jel i přes 200 v hodině. Co kdyby někoho nebo sám sebe zabil? Záznam z policejního auta je neomylný. Poslouží jako jasný důkaz. Tu píše čas měření 18,5 vteřiny a vzdálenost, kterou jsme poměřili. Jsme schopni dojet v celkem většinu dnešních dražších aut, silnějších vozů. Samozřejmě jsou i vozidla, které mají mnohem vyšší výkon. Stalo se vám, že jste někoho nemohl dojet? Mně se ještě nestalo, zatím jsem dojel všechno, co bylo potřeba. Z doklady k prohřešku hazardéra se na chvíli vracíme na základnu a je čas se zeptat, kdo má nejčastěji problémy se silniční kontrolou na dálnici. Tak jedná se především o řidiče se silnějšími automobily. Se jedná o celkový průřez s celým spektrem řidičů.
mladší, starší, mladší neskušení, kteří chtějí vyzkoušet svoje vozidlo, starší, kteří třeba jednali, spěchají na jednání a uvádějí, že jsou v časovém presu. A vyrážíme zpět na D11. Policisté stíhají dalšího řidiče, po pár stech metrech ho zastavují. I ten jel více než povolenou 130. Na místě dostává pokutu 1000 korun. Jel jsem 150 km. No. Hodně spěchal? Ne. Jezdíte běžně? Ne, nejezdím takhle běžně, jezdím normálně 140. Ale dneska, když jsem viděl, že je noc a že nikde nikdo není, tak jsem prostě už si řekl, že chci být brzo doma, tak jsem to prostě jel trošku rychlejc. No. Dálniční policisté kontrolují řidiče i v místech mimo dálnici. Dobrý večer, policisté publiky. Poručte mi prosím dotali, potřebujeme vozidla. A tady přímo v Chlumci nad Cidlinou zastavují Asiatku, která asi ještě nikdy do přístroje na měření alkoholu v dechu nefoukala. Tím úzkým obrácím. Tak, ne, jo. Tak, to máš nou. A ústek do úst. Dobrý. A dlouze hodnou nevydechovat. Foukat. Dobrý. Foukejte. Ne, foukat. Bude pořád. Tak. Naše cesta pokračuje přes dálnici na rychlostní silnici R35. Od Opatovic až do Hradce Králové pronásledujeme auto, u kterého bychom překročení povolené 90 mimo obec ani nečekali. Stačí, ne? Jo, stačí. To je to. Mladík nenadýchal žádný alkohol, ale pokuta 1000 korun ho rovněž nemine. Příště už prý bude opatrnější. No, trošku jsem měl takovou těžší nohu na plénu, tak... Čekal byste v těchto místech tohodle dálničního pasata? V těchto těch místech vůbec. Čekal bych ho někde směr Praha nebo něco takového, ale v těchto těch místech asi ne. Budete si dávat teď větší pozor? Teďka určitě. Už budu mít lehčí nohu na plénu. No. Policisté většinou staví auta najisto. Tohoto řidiče kvůli zapnutým předním mlhovkám. Porušil dopravní předpisy, je totiž úplně jasno. Přední mlhovky oslňují ostatní řidiče. Co ty vaše mlhovky? No, já vám to řeknu tak, že prostě ty potkávací mi špatně sítí, ale já jsem to teďka v servisu, nic s tím neudělali, uprava 6 tisíc. No. Mladý řidič s pokutou souhlasí a bude ji platit na místě kartou. Uprava možná bloková pokuta, vyšší 500 korun. Přes co souhlasíte? Policisté jsou nyní vybaveni i platebním terminálem, který umí číst většinu používaných platebních karet. Dálnice i okolní silnice se postupně s přibývajícím časem vyprazňují a my se vracíme zpět na základnu. Nás závěrem ještě zajímají kuriózní zážitky dálničních policistů. Tady jezdí třeba lidé na kole, na jízdním kole jsme měli pohyb několika cyklistů po dálnici, což v některých případech bylo i v protisměru. Další případy jsou samozřejmě překračování té maximální dovolené rychlosti jízdy, kdy jsme v několika případech měli řidiče, kteří se pohybovali rychlostí přes 250 km v hodině i za často velmi špatných klimatických podmínek. Haló? Zažijte disco příběh v Pardubicích. Dvouhodinový koncert Michala Davida s kapelou. Afterparty s Pavlem Cejnarem pro všechny až do 4 do rána. Dvouhodinový koncert Michala Davida s kapelou 6. května Ideon Pardubice. Vstupenky od 220 korun již na www.ticketportal.cz. Koncert Michala Davida 6. května Ideon Pardubice.